Vítám vás opět při sledování České nezávislé televize. Dobrý den, je tady volno. Imigrační krizi nebudu nazývat imigrační krizi, ale pravým jménem genocida bílé rasy, a to myslím smrtelně vážně. My bychom tady spolu měli, já to možná nazvu tak jako hodně, ze široka odhalit pravdu. Tak a je to tady zase prolhané, nezdrojované, nepodepsané články z internetu, které se šíří mezi lidmi. Země je plocha. A nad tou plochou, kolem nějakého středu, cirkuluje slunce a měsíc. Ty zprávy o kulatosti země, jsou to všechno fakta, která jsou nám, ovcím, předkládána vládnoucími elitami. To je něco prostě úžasného, když ty prolítáš tím vesmírem a teďka třeba podlítáváš třeba Jupiter, máš ho nad sebou takhle. No. Já jsem rád, že jsi ten, co se směje.